Krásný den, já vás vítám u dalšího videa mých odpovědí na vaše otázky. Dnes jsem si vybrala jednu otázku týkající se homeopatie a věřím, že vám bude užitečná. Dobrý den, moc děkuji i po letech za váš článek věnovaný pulzátile. Popis přesně sedí na naši 6letou dcerku. Bohužel s ní teď máme problémy, protože ráno pláče, že nechce chodit do školy, má strach z neúspěchu a celkově je hodně vystresovaná, citlivá a nedaří se nám jí pomoct. Proto bych ráda zkusila homeopatika. Mohu se zeptat, jakou potenci pro začátek zvolit? Jestli ředění 30 CH a stačí 1krát denně ráno, nebo naopak třeba dávat až 5krát denně? A jaké prosím dávkování? 5 kuliček nebo jinak? Děkuji, s pozdravem. Já bych tedy odpověděla postupně. První dotaz je, jestli u ředění 30 CH stačí 1krát denně. Většinou u ředění 30 CH opravdu stačí 1krát denně. Samozřejmě v jiných situacích, kdy používáme například homeopatikum u rýmy a chceme rychleji vysušit, tak potom můžeme dávat i častěji. Ale pro laika bych doporučila u dávkování 30 používat nejprve 1krát denně a když třeba vidíme, že tam ten efekt není dostačující, tak radši dávat delší dobu a popřípadě zkusit i 2krát denně, ale pro laika doporučím užívat 30 CH 1krát denně. Tady tazatelka se ptá na psychické potíže. Obecně doporučím, pokud jsou potíže psychické, volit právě vyšší potence, to znamená 15 CH nebo 30 CH. Já osobně si myslím, když tazatelka četla můj článek a vidí tam velikou podobnost pulzátile, šla bych raději rovnou do 30 CH, anebo samozřejmě bude asi fungovat i 15, ale ta 30 mi připadá vhodnější. Další otázka je, jestli dávkovat 1 kuličku nebo 5 kuliček. Už jsem na toto téma jedno video kdysi natáčela a já jsem toho názoru, že homeopatie je informační a tady je důležité podat informaci. A ona bude z mého pohledu úplně stejná, ať dáme 1 kuličku, 3 kuličky, 5 kuliček, 10 kuliček a pokud je to jedno, tak mi přijde ekonomičtější dávat 1. Proč zbytečně dávat něco navíc? Navíc já jsem absolvovala několik homeopatických škol a byla jsem na desítkách různých zahraničních lektorů. A tohle dávkování, těch 5 kuliček, doporučuje pouze jeden výrobce, nebo aspoň já jsem se doslechla o tomhle dávkování pouze od výrobce Homeopathic Boiron. Nikde jinde vám na žádné škole nikdo neřekne, že máte užívat více jak 1 kuličku. Automatická dávka je prostě 1 malá kulička a to stačí. Takže z mého pohledu, pokud chcete užívat 5 kuliček, nikomu v tom nebudu bránit, ale z mého pohledu je to zbytečné. To znamená, dávat jako dávku 1 kuličku je opravdu dostačující. Teď ještě pro ty, kteří možná vůbec netuší, co je pulzátila a o čem je můj článek. Já vám pod video dám odkaz na tento článek, ať si ji můžete přečíst. A tento článek je zaměřen na takovou tu psychickou složku, na ten psychický popis, co vlastně pulzatila je jakoby typově za člověka. Ona se velmi často používá u malých dětí a speciálně holčiček. Je tady velmi výrazná pevná vazba na maminku, takové, že se jí pořád lepí za sukní, je velmi citlivá, uplakaná, pořád potřebuje něčí blízkost. A právě pro holčičky může být typické, že s tím věkem, kdy už mají chodit do školy, do školky, je pro mě velmi těžké překonat to odpoutání od maminky, vzdálit se od ní. A pokud maminka vidí v tomto popisu velkou podobnost, tak toto homeopatikum pomůže urychlit ten proces odpoutávání se od maminky. To znamená, snadněji bude se od ní vzdalovat a nebude jí to tak stresovat. A já vás tedy zvu k přečtení tohoto článku. Možná vás bude zajímat, možná, že vás hned napadá, že by se vám také hodilo tohle homeopatikum. A já chci jenom upozornit, ten článek je opravdu věnovaný takovému tomu psychickému pohledu na homeopatikum. Nezmiňuji zde takové ty fyzické
protože pulzátilu často třeba u dětí použijeme na různé takové žluté rýmy, žluté výtoky a samozřejmě může to být rýma, může to být i kašel. A toto homeopatikum je obecně u malých dětí velmi prospěšné. Pokud i vy máte chuť začít s homeopatií, tak možná právě pro vás jsem napsala e-book Domácí lékárnička. Vybrala jsem tady takové ty nejčastější akutní problémy a udělala vám takový návod, kdy vám doporučuji opravdu ty nejzákladnější homeopatika, abyste se nestráceli v přemíře informací a snadněji jste si vybrali homeopatikum. Pro příklad, například vy se dozvíte, co dát na teplotu, co dát na kašel, co dát na rýmu, takové ty běžné akutní situace. A vybrala jsem právě ty akutní běžné právě z toho důvodu, že to jsou ty situace, že pokud jste laik, tak si můžete i sami dobře pomoci. A neodpustím si zmínit to, že to je způsob homeopatie, která je velmi přizpůsobená a zjednodušená pro laiky. Pokud máte jakoby zájem nebo chuť nebo potřebu řešit něco dlouhodobého, chronického, co neustupuje, už jste vyzkoušeli všechno a nic nezabírá, tak vám jenom chci říct, že jako laik si můžete krásně pomoci u akutních potíží. Jakmile jsou chronické, tak neříkám, že si nemůžete pomoct, ale myslím si, že zde potom možná víc hraje štěstí toho začátečníka, že přestože znáte málo homeopatik, tak si ho vyberete, protože vy ani netušíte, že existuje dalších 300, který by se mohlo hodit. A taky u těch chronických potíží dost často potřebujeme tu léčbu podpořit jiným homeopatikem, odstranit nějakou vrstvu nebo odstranit nějakou další zátěž, třeba další zátěž třeba boreliózou nebo cokoliv jiného, co je ještě na pozadí a vy jako laik třeba ani netušíte, jak široká homeopatie je a jaké možnosti ještě nabízí mimo to, že na to je to. Tak jenom chci jakoby upozornit, že pokud chcete s homeopatií začít, držím vám palce a myslím si, že je to správné rozhodnutí, ale zaměřujte se na ty akutní situace. Rýma, kašel, škrábe mě v krku, štípl mě komár, posílit třeba hojení zlomeniny. Ano, tady všude si můžete jako laici skvěle pomoci a nemusíte mít z homeopatie strach. Jenom buďte skromní a na takové ty velké věci můžete to zkusit, ale já spíš doporučím potom obrátit se přímo na specialistu, který má, myslím tedy homeopata, který má víc zkušeností a znalostí a určitě vám lépe bude umět pomoci. A je škoda zatracovat homeopatii kvůli tomu, že vy jste nezvládli chronický problém, ale vy jste ho nezvládli, protože jste tu homeopatii dostatečně neznali a neznali veškeré možnosti, které homeopatie nabízí a možná byste to zbytečně vzdali. Ale na ty akutní situace si určitě troufněte, protože homeopatie je skvělá přírodní metoda a myslím si, že je pro naše tělo velmi prospěšná a každou tu léčbou nebo podporou těch samouzdravovacích schopností těla vlastně navyšujete i svou imunitu nebo imunitu svých dětí. Takže já děkuji za zhlédnutí tohoto videa a budu se zase někdy těšit na viděnou a naslyšenou. Přeji krásný den.